já bych tady navázal na Indru a chtěl bych vám ukázat, jakým způsobem používáme v modelu Elastic Search. A vlastně jakým způsobem ho můžete používat vy. Tak. Taková první otázka je, proč vůbec používat nějaký Elastic Search. Pokud máte nějakou aplikaci napsanou v PHPčku, chci to slyšet na mikrofon? Když vám na MT používáte MySQL, tak proč tam vůbec jako nějaký Elasticsearch do toho dávat? Už mám tady ty tři technologie a vlastně spousta z nás je schopných v tom jako napsat cokoliv. Nic moc dalšího nemusím potřebovat. Takže proč Elastic? Takový úplně první jako nejznámější use case, který asi všichni byste čekali, tak to je v útextový vyhledávání. Takže taková klasika, prostě chci, aby uživatel, který přijde na ten web, aby mohl zadat nějaký výraz a našel se mu prostě relevantní produkty. Druhý nějaký use case můžou být nějaký stránky, kde jsou výpisy dat. Vlastně to může být úplně jakákoliv stránka, může to být třeba konkrétně na Molu, jsou to stránky, kde se vyjde výpis produktů, ale může to být stránka s výpisem objednávek, na nějakém Molu to může být stránka s výpisem článků, může to být cokoliv. A pokud na takové stránce chci zobrazit uživatel nějaký další informace, takže pokud by to byl třeba blog a chtěl bych tam zobrazit u výpisu článků seznam nějakých tagů a třeba u každého tagu, kolik tam těch článků je, nebo to samý u produktů, tak to je pro mě situace, kdy já potom Elasticsearch šáhnu. Takže k příkladu tady ta stránka, když se na ní podívám, chci tady zobrazit vlastně v pravé části všechny produkty, a v levé části chci navíc tomu zobrazit nějaký takovýhle informace. Vlastně, kterých značek jsou ty produkty, kolik od každé značky tam toho je, jaký mají úhlopříčky, operační systém. Tak vlastně jak tu pravou část té stránky, tak tu levou, které ty filtry, ten Elasticsearch za mě schopný vytvořit. Vám to pak ukážu. Ale je to skutečně tak, že když přijdu prostě na stránku na Molu, tak vlastně tam není potřeba žádný dotaz do databáze, prostě nic, jenom to udělám jeden hit do Elasticsearch. Takže to je jenom nějaký takový další příklad, protože vybral jsem si tady Stack Overflow, který na Elasticu běží taky. Já už jsem tady ukazoval dopoledne na workshopu, takže pro někoho už je to lopáčko. Zase tamhle vpravo mám prostě tagy, vlevo mám články, a mám tam vlastně tagy od těch článků a u každého mám, kolik tam to mám. Tak. To jsou vůbec nějaké stránky s výpisy dat. Potom je ještě úplně jiný use case, a to jsou nějaký aplikační logy. Takže já se podívám na tu aplikaci jako zvenku, to byste byl předtím takový příklad jako ve vnitřní aplikaci, tak mě by třeba zajímalo, jak mi každý prezenter na tom webu generuje nějakou zátěž, jak mi každý ten prezenter zatěžuje infrastrukturu. Tak i vlastně tady v tom chvíli já třeba žádnu potom Elasticsearch, protože vím, že je technologie, kde prostě si ty logy můžu jednoduše uložit a jednoduše zobrazit. Já tady na to mám nějaký jednoduchý příklad. Jsem tady už ráno ukazoval, tak zkusím, jestli to líko bude fungovat, doufám, že jo. Držte. Jo, tak tady to jsem napřímo vidět. Jsem ani nevěděl, že tady mám ještě uvěděn, to je dozva. Mám třeba takovou stránku, kde mám presenter detail produktu a já na ní vidím vlastně, jak na ní lidi chodí, to je mám za posledních 5 minut, vidím, jak se ta stránka generovala dlouho, vidím vlastně nějaký čas strávený v databázi, v memcache, jak mi to zatěžovalo paměť a tak dále. Tohle je třeba vytvořit takový dashboard pomocí Elasticsearche, to je jako strašně jednoduché, opravdu se to dá jako naklikat velice jednoduše. Když už jsem tady v tom, tak vám ukážu jiný příklad, protože ty logy nemusí být jenom na úrovni vlastně takových technických logů. Ale pokud by za mnou přišel nějaký člověk z biznesu, například by ho zajímalo, jak se prodává nějaký produkt. My třeba máme vlastně v Molu nabízíme jeden produkt na několika e-shopech, takže tím, že jsme různě po Evropě, tak třeba nabídneme jeden produkt v 5 zemích. Takže by třeba chtěl nějaký člověk vědět po mně, jak se produkt takovýhle prodává, takže já si tady na něj můžu kliknout a vidím, že takový produkt se prodává pouze v Čechách, že je zařazený v nějakých kategoriích a vidím tady, když se ho vykoupil třeba.
a to se tady můžu zazumovat na nějaký čas, vidím potom prostě víc. Takže takový nějaký dashboardy, ať už prostě pro IT nebo pro business, jsem schopný pomocí toho Elasticsearche vytvářet. Tak. Tady jsem udělal ještě business, jako kde nakupují, takže to bylo k tomu, co jsem teď koukal. Takový shrnutí, jsou to tady ty tři nebo čtyři úspěchy, který jsem ukázal, vyhledávání stránky z výpisy dat, aplikační logy, a určitě bez toho dalo vymyslet jako mnohem víc. Tak, když už teda teďko víme, co s tím můžeme dělat, tak přichází otázka teda, co to vlastně teda ten Elasticsearch je. Pro vás taková nejnižší představa, pokud s tím někdo se nikdy nepracoval nebo nepracujete. Jste ten Elasticsearch představit jako takovou krabici plnou dat, konkrétně ve formátu JSON, a já prostě můžu vidět a dát si do ní úplně jako co mě napadne. Ta struktura toho JSONu může být libovolná. Prostě jeden může mít vlastnost velikost XL a jiný může mít vlastnost barva červená. Prostě nemusím dodržovat nějakou strukturu, jako v případě databázových tabulek, musím tam naspat, co potřebuju. S takovým úložištěm já můžu komunikovat jednoduše bez nutnosti mít nějaký nástroj, protože se s ním mluví pomocí HTTP protokolu. Takže když se do té krabice chce dát nějaký produkt, můžu ho tam vložit pomocí postu nebo pomocí putu, když tam chci hledat, říkám tomu nějaký get, post a tak dále. Tak. Můžu vám ukázat jenom rychlej příklad, když tam chcete něco do toho Elasticsearche dát. Tak. Já se například vymyslím, že bych tam chtěl vložit nějaký produkt, ten má nějaký titulek. Bude mít třeba nějakou cenu. Opravdu takhle se jednoduše prostě přes nějaký nástroj, pomocí kterého můžu posílat požadavky, řeknu prostě jenom post. A Elasticsearch mi řekne, vytvořil jsem ho, tady máš nějaký IDčko. Já jsem to IDčko neřekl, jinak bych tady měl IDčko toho produktu, který bych mu dal. Takže takhle si jednoduše já tam naházím vlastně naházím ty data. Když se podívám, tak můžu se ty data už tam mám. Tady jsme dopoledně workshopu, už mám v té krabici tady 1276 produktů. Tak, když tam ty data mám, tak přichází teda otázka, když tady mám teda tu krabici plnou těch JSON, co s tím můžu dělat. Takže taková úplně nejzákladnější operace, kterou si jako můžete představit, je, že tu krabici vezmu a... Pardon. A kousek si z ní prostě uříznu. Takže udělám nějaký výřez. Ten výřez může znamenat... Pak prostě vezmu nějaký tady pilku a uříznu si všechny produkty, které mají prostě vlastnost toho JSON color red. Případně si můžu vzít nějakou jinou vlastnost, vzít prostě price větší než to. Tady ty řezy mají takovou vlastnost, že jakmile ten řez udělám, tak se mi zakešuje. Takže když přijde druhý člověk, který bude si červený produkty na polu, už není potřeba znovu je prostě hledat, ale dostanu je přímo. Zase ukážu vám takový rychlej příklad. Takhle tady mám nějaký produkty. Takže jsem to měl takhle tady. Řeknu, že chci všechny JSONy, kteří mají vlastnost color red. Vrátil mi to tady prostě jeden produkt. Takže pokud znám takový nějaký dotazovací jazyk, tak můžu dělat řezy. Oni by to trvalo 4 milisekundy někde tam nic. Pokud to pošlu znova, už je to nakešovaný, už to trvá jenom 1 milisekundu. Tak. To je zajímavý, takže ten Elasticsearch těch řezů podporuje jako velký množství, protože kdybyste se zamyslel, jaký řezy jsou vlastně v další databázi, který nám nabízí, tak tam bude nějaký jeden řez, který znamená rovná se, takže vezmete sloupec, rovná se hodnota a potom třeba další řez jako like. Jo. Tak příklad ostatních jako řezů v Elasticu. Já třeba Elasticu můžu říct, ať mi, pokud tam dám JSONy a vlastnost nějakého toho JSONu bude
geolokace, bude to nějaká poloha na mapě, tak já prostě můžu říct, dej mi například všechno, co je do jednoho kilometru od nějakého bodu. Udělal jsem si tady proto takový příkládek. Mám tady. Tak, čekejte. Tohle to si tady skopíruju. Mám tady třeba jako krabici takovou, kde mám tady hospod. Vybral jsem si nějaký hospody tady v okolí Note 5 a u každý mám geolokaci. Mě by jako zajímalo, jaký hospody jsou do 340 metrů odsaď. Takže tam pošlu nějaký takový dotaz a Elasticsearch mi řekne, jsou to tyhle ty dvě. Takže i nějaký jako životní situace, kdy se rozvedu kam jít do hospody, ten Elasticsearch to tam mě rozhodne prostě a teď už jenom půjdu, jo. Takže kdybych řekl tady do kilometru, tak mi to nejde do kilometru. Kde bych to využil? Asi kdybych samozřejmě dělal nějakou aplikaci typu dámejídlo.cz. To já jsem prostě dám si tam hospody, nebo dám stavit restaurační zařízení prostě a nahoře si zvolím, kde jsem, takhle mi to prostě najde všechny hospody, které tam mám. Díky za ty. No, okay. Předpokládám, že to asi používáte, ale stejně. Ne? Nepoužíváte? Zatím ne. OK. Já jsem se, že jo? Takovýhle řezů jako je celá řada, no. Takže já jsem tady nějaký měl vypsaný. V Elasticu se tím řezům říká filtry, jsou to filters. Ale mně přijde jakoby hezčí ten název řezy, protože se to člověk tak jako pěkně jako představí. Kdybych šel do dokumentace Elasticsearche, tak je tady nějaká stránka, která vlastně představuje katalog těch řezů. No. Takže já si můžu vybrat tady ten geodistance, který jsem použil, geobounding box, to mi zase tam definuji nějaký čtverec na mapě, kde mi to bude hledat. Term, to je klasický, prostě databáze soupeř rovná se, terms bude in a tak dále. Opravdu je to tady jako celá řada. Tak. Jak to používáme na volu, tady ty řezy? Jak už jsem říkal, prostě jedna stránka na e-shopu, jeden řez. Ještě u nás je to komplikovanější. V tom, že možná ani to komplikovaný není. U nás je tak, že prostě my máme vlastně ten prodej realizujeme v těch 5 zemích a máme jeden velký box, kde máme všechny produkty napříč všema zeměma. Protože vlastně jeden produkt můžu prodávat třeba ve všech 5 zemích. Takže já když přijdu sem, tak udělám jeden dřez, kde řeknu tomu Elastiku, zajímají mě prostě všechny pražky s horním plněním, které prodávám na Mouta. Takže řeknu mu to, ono tady takhle doplně a mám o toho. Když půjdu třeba na mimovrště.com, chci si koupit nějaký račovnictvo, to je slovenský počítač. Takže si můžu prostě vzít koupit nějaký račovnictvo tady a vybere mi to všechny račovníky, které mám mimovrště.com. Tak. Teď tady mám takovou druhou část, kde vlastně vy v tom Elasticu můžete hledat ještě úplně jiným způsobem. Není to tak, že vy si uděláte hřez toho boxu, ale vezmete si tu krabici a vlastně všechny ty věci, které v ní jsou, se prostě vysypete takhle před sebe. A někdo vám řekne, najdi mi v tom něco, najdi mi v tom iPhone. Je to prostě úplně jiný jako hledání než pomocí těch hřezů. Jak to udělám? Půjdu a vezmu si každou tu věc a u každé té věci prostě si řeknu, je to iPhone nebo ne. Ono to tak, že vlastně, že tam bude tam nějaký JSON, který nebude mít vlastnost název iPhone, ale bude to mít někde v nějakém textu nebo prostě někde v názvu. A je na mě, abych určil jako nějakou relevanci, jestli to je iPhone nebo ne. Takže jakože tam těch JSONů hodně, tak já se na to povolám nějakou jako jednotku, která už umí hledat, takže tam prostě těch jako JSONů můžu tam jich tam prostě jako hrozně moc klidně, těch hledačů. A oni to budou hledat takovým způsobem, že si určí nějakou stupnici, například prostě 0 až 10 bodů, a půjdou a vezmou si JSON, řeknou si, a takže tohle to je Samsung, tomu dám 0 bodů. Tohle je iPhone, tomu dám 10 bodů, vezmu si nějaký další produkt, to bude třeba pouzdru na iPhone, dám mu například 4 body.
budu se rozhodovat, kolik tomu dát, jaká je ta relevance toho JSONu. No a potom se vlastně ty, který mají nula, dá pryč. Zbytek se seřadím podle těch bodů, zobrazím to uživateli. Jaká je tady výhoda? Já ještě to bodování, tohle se za mě udělá, ale se ještě doč jako sám, nemusíte nic moc jako učit novýho. Ale já vlastně to bodování můžu s nějakým způsobem ovlivnit a říct mu. A produkce hodně kliká. Takže takový produkt, pokud si mu dal číslo 4, tak tu čtyřku ještě vynásob logaritmem počtu kliků. Když budu mít někde uloženou prostě vlastnost v tom JSONu počet kliků, tak to těm ještě vynásobím. Takže z toho nebude 4, ale bude z toho třeba 5. Pokud není na skladě, tak to vydělím 4, takže prostě ho znevýhodním. Pokud je v akci, třeba má akční cenu, tak naopak. Prostě si tam zavedu nějaký svoje pravidla. Je to velice jednoduchý, tady mám nějaký příklad, který jsem tady zase ukazoval dopoledne. To vím, co není tady. Já na to můžu říct elastiku. Teď už budu hledat vyložený v databázi MOLU, takže tady si dám naší databázi produktů. Vydržte, ještě se ověřím, jestli to je opravdu ta správná. Já tam nehledal něčím. Se potřebuji podívat do Riaku na číslo databáze. Ne, tady to nemám. Co bych to měl tady? Tady. Takže je to. Sátka. Tak, teďko se pustím dotaz do naší databáze domů a řeknu, hledej mi tady ten iPhone. Našlo mi to nějakých 600 produktů domů. A vlastně jsem řekl, ať mi to hledá v názvu produktů, ať mi to hledá v nějakých kategoriích, kde je, a v popisu produktů. Přičemž já můžu jednoduše říct, vlastně každou tu věc boduji zvlášť a tady to bude 4x důležitější než tady ta, a tady to 2x než tady ta, protože tady 4x2. Až spočítáš nějaký to číslo, tady v tom případě finální score, třeba tady toho produktu dostal prostě 111 bodů, tak ještě můžu říct, až ho spočítáš, tak ještě použij nějakou takovou funkci a vlastně ještě to score prostě přepočítej. Tak tady zohledňuji nějakou dostupnost produktů a tak dále, nějaký počet zobrazení produktů. Tady ten skript se píše v Groovy, což je takový jednoduchý zápis Java. Tak. Jakým způsobem, jo, ještě jsem tady neřekl, že vlastně tomu hledání, tady tomu druhu hledání, jako ne teda řezy, ale takovýhle bodování, tomu se v relaci stručně říká queries. A tak jak jsem byl tady, tak když se vlastně podívám na tu dokumentaci Elastiku, tak tady je to pěkně vidět. Přijdu do dokumentace, jak se hledá, a Elastik mi tady píše, můžeš použít buď řezy, nebo můžeš použít tady to bodové hledání. Takže když kliknu sem, tak tady zase bude katalog těch druhů vlastně hledat podle těch bodů. Jo. Zase jsou tady i nějaký prostě geoshapy nebo geodistance. Jenomže v tu chvíli by mi to prostě nevrátilo jenom hospody v okolí jednoho kilometru, ale ještě by mi to vlastně u každý bodovalo. Prostě jedna by byla kilometr, takže by dostala prostě 5 bodů, a ta, která by byla tady 5 metrů, tak by dostala 10 bodů. Je to prostě jiný způsob, a tím se to řez mi jenom řekne, tady to máš, tady to tam jsou. Velký rozdíl mezi těma řezama a mezi tím queries je ten, že ty řezy se kešujou, queries ne, to musíte prostě vždycky prohledat. Jak to používáme na MOLu? Na full textový dohrávání, to je jedna věc, takže pokud přijím na MOL.cz, zadám tady iPhone. Tak to udělalo přesně tu věc, kterou jsem ukazoval. Vysypalo to vlastně tu pernu z toho elastiku, ty JSONy a všechny to obodovalo. Ještě to přinásobilo ty hodnoty pomocí TB funkce. Používáme to i na naše ptávač, takže když tady budu psát iPhone, tak ho tady najde.
Tady to je vůbec nějaký vyhrávání, takže já s těma datama můžu prostě, můžu v něj vyhrávat, tady těma dvouma způsobama. Co ale ten Elastic za mě ještě udělá dalšího? Jsou nějaký výpočty nad těma datama, takže ve chvíli, když já už vlastně ty data od něj mám, já už mám ty produkty, já už mám nějaký ty restaurace, už mám ty JSONy od něj zpátky, tak můžu říct, ne, ještě než mi dáš, tak počkej a ještě nad ním něco spočítej. Takže už mám data, asi nějaký další informace. Je to typicky taková stránka na tom molu třeba, jo? Kdy prostě já už mám vpravo ty produkty a řeknu, ještě než mi dáš, zjistíme všechny značky, které jsou, zjistíme tu cenu, zjistíme úhlu příčky, operační systém, vlastně zjistíme všechny tyhle věci. A Elastic na to má definovaný prostě, Elastic s tím počítá, umí to, takže výsledek je opravdu, že on nevrátí všechny data vpravo i vlevo. A jenom to tady prostě na té stránce zobrazíme. V Elasticu si tomu říká agregace. A můžu vám teda si ukázat nějaký rychlý příklad jenom. Nebo tady mít tenhle. Tak. Poslední se podaří se zhrač. Tak. A řeknu, tak najdeme všechno na molu, co jsou netbooky a až mi vrátíš, tak mi ještě navíc spočítej statistiku ceny, to znamená, zajímá mě prostě, kolik stojí nejlevnější, nejdražší notebook a zároveň mi ještě udělej analýzu značek, ke každý mi zjistí, kolik tam toho je a seřeď mi to nějakým způsobem. Takže já si tady budu na ten výsledek, tak se když mi vrátil produkty. A navíc ještě na konci teď mám nově, že tam mám 43 Acerů, 2 Apple, 28 Asusů, HPčka, nějaký Lenova. Že nejlevnější stojí 5 tisíc, nejdražší stojí 40 tisíc. Takže já pomocí tady toho vyrobím kompletně tady ty filtry vpravo. A opravdu nepotřebuji už nic dalšího. Těch agregací zase je prostě obrovský množství. A kdybyste šli zase do dokumentace Elasticu, opět tam najdete stránku s nějakým katalogem těch agregací, bude jich tam zase jako spousta. Aggregations. Byl by se mi tady píše jednou rukou. Dobrý. Tak. Je tady zase stránka dokumentace, kde já uvidím, který všechny ty výpočty můžu použít. Takže já jsem používal nějaký, kdybych použil tady třeba geodistance, tak mi to zjistí. Řeknu tomu, kde jsem, a že všechny výsledky chci rozkategorizovat do 100 km, 100 až 300, a na 300 km, tak mi to zase prostě spočítá. Základní agregace je ty terms, kde vám to spočítá, to jsem používal ty značky, abych tam měl u každý značky, kolik tam toho mám. Můžu použít třeba tady IPv range, pokud ta vlastnost toho JSONu bude IP adresa, tak řeknu, zjistíme všechno prostě tady v nějakém range a zase jako umí toho opravdu hodně těch výpočtů. Takže to jsou nějaký agregace. Teď bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem to vlastně celý implementujeme v molu. Já jsem ukazoval, že nám na tom běží vlastně komplet celý web. Takže všechny vlastně stránky s produktama, vyhledávání a našeptávač. Ale vlastně, jak jsme to implementovali, my jsme chtěli, aby prostě kdokoliv s firmou přijít a říct si mu nějaký data o produktu, aby nemusel znát nějaký Elastic, nebo aby vůbec ani nevěděl, že to zatím nějaký Elastic je. Takže ať je to nějaký prostě produkták, nebo ať je to kdokoliv z IT, aby mu prostě přijít a zeptat se něčeho. Dej mi prostě všechny produkty s nějakou vlastností. Což teda vedlo v nějaký mikroservise, kterou jsme nazvali Product API a máme vlastně aplikaci, která běží na samozřejmě virtuále nějaký prostě Product API mall lokál a
kdokoliv přijde, může se ho zeptat. Funguje to tak, že ta aplikace, která běží samostatně, ta teda není napsaná, tam jsme potřebovali fakt jenom prostě strašně rychleji, nějaký strašně rychle zprocesovat, zůstupy požadavek a pokračovat dál, a ukážu, co to dělám. Kdokoliv zná nějaký takovýhle jako jazyk, kterým popisujeme produkty, to znamená tady to, že chci třeba produkty na mou.cz, které jsou do 1000 Kč a jsou z kategorie notebook. Kdokoliv umí takový jazyk, který je velice jednoduchý, může to být nějaký uživatel, nebo to může být nějaká aplikace, což je třeba náš web, nebo mobilní aplikace a tak dále, může to používat vlastně kdokoliv, tak použijete tu mikroslužbu, která umí tenhle ten požadavek přeložit na query do Elastiku a to pustí do Elastic Clusteru a vrátí nám výsledek. Můžu vám to v rychlosti ukázat. A když jdu na Product API, teď už si to odložím. No tak, tak. To jsem tady přešel na nějakou Product API mou lokál, chci na to pustit nějaký požadavek, takže na to můžu třeba říct. Chci všechno, co je pro mou.cz, protože vím, že tam mám těch e-shopů víc. A bude mě třeba zajímat všechno, co stojí 0 až 1000 Kč, co prodáváme mou.cz. Takovýhle požadavek vezmu, pošlu ho tam. A to apičko mi ho vrátí. Zjistilo, že takovýhle produktů existuje na molu 59 tisíc. Tak já to možná trochu zmenším. Já bych tam dal třeba do 100 Kč, jestli něco prodáváme. A 5 tisíc produktů. A zároveň mi to rovnou vrátí, kromě těch produktů. Jsou to všechny data, které potřebuji. Je to aktuální dostupnost, kdy to doručíme zákazníkovi, tady všechno. Já to fakt můžu jenom vzít a udělat stránku, kde to zobrazení, nic víc nepotřebuji. Z toho webu se potom stává čistě fakt ten devá záležitost, která zobrazuje data. Zároveň mi to tomu ještě vrátilo informaci o všech těch výpočtech možných, takže tady mám informaci o ceně, mám tady nějaký nálepky, každý vím, že prostě novinka je z toho 65 produktů a tak dále. Pokud jsem vývojář, zajímá mě, co se tam děje, tak tady už dáváme to show query. Ono mi to vygeneruje do toho Elastiku. Ukáže mi to ten, který mi to normálně pouštělo. A já můžu jít a pustit se ho tam ručně. A můžu ho ladit. Tak. No, to je všechno. Jak moc jsou pomalejší kvěří s oproti filtrům bez cache? No, jako nevím jak moc, ale jako jsou výrazně pomalejší, opravdu, jako co můžete, tak prostě se, na co se používají ty filtry, no. Jako neřeknu vám to v procentech, ale prostě ten rozdíl je tam jako významný. Je tam důležitá ta věc, že vlastně ta cache se udržuje jenom do okamžiku, než ten produkt znova zaindexujete, takže ve chvíli, když ten produkt si například někdo u nás koupí, nebo se vrátí do košíku, to znamená změnit se dostupnost, tak my ho okamžitě ten produkt přeindexováváme. V Elastiku nemůžete dělat update jenom jedné vlastnosti. My nemůžeme updatenout jenom ten základní vlastnost Elastiku. On vám to vždycky někde vevnitř prostě přeindexuje celý. Takže produkty, které se hodně nakupují, nebo kategorie, které jsou hodně prodávané, tak to cache víceméně stejně jako nakonec neexistuje. Protože se to jakoby rychleji zprodává a rychleji se to invaliduje, než taky se používá. Tak, jak velká je vaše Elasticsearch databáze a kolik requestů tam do toho zpracovává? Velká je 5 GB na všechny ty e-shopy. Což myslím, že není tak šílené číslo. Vlastně si můžete klidně vzít a rozhodit si na svém lokále, pokud máte dostatečně velký disk. A co tam ještě bylo, kolik requestů zpracovává? To upřímně nevím. Netušíš, Michale? Jako stovky až tisíce za sekundu to bude prostě. Já bych typnul, že možná i tisíce. Jako. Spíš tisíce než stovky, no. A v pohodě.
Jako každá věc je asi ty hodin na něco dáš příklad něčeho, na co to fakt nepoužil. No. Jako určitě, já určitě nejsem jako fanatik, který by vzal elastik a rolo všude. No. My tam máme jako modlu spoustu dalších technologií, ale teď zrovna... Nevím, no, teď zrovna jako mě nic nenapadá takhle z hlavy, prostě na čemhle se bych ho samozřejmě nepoužil. Prostě na nějaký takový listy a na srž tam ho použiju a... Jak ukazoval Intra, my máme třeba modlu dalších x technologií, jak je to prostě React, Redis, tam jsou jako spousta. Asi bych ho nepoužil v případě, že mám prostě nějaký malinký, že mám nějaký prostě malý informace prostě o těch datech. Mám třeba nějaký IDčka, nebo prostě k těm IDčkům mám ještě něco prostě jenom, teď mě napadá žádný use case, ale fakt prostě jenom malý data. Třeba by to bylo jen dvě vlastnosti, tak pak si to třeba radši uložím do Redisu, který je prostě tisíckrát rychlejší a použiju prostě radši Redis. Prostě se rozhodne zrovna pro nete, když je to PHP frameworku, tak to je jasný, prostě jsou to Čechy a to že prostě nete... Já dělám z nete už jako od nějaký verze, nevím ani kdy jsme, nevím jestli to bylo 0.3 nebo tak něco, jsme byli u Davida na školení, kdy jsme byli, ještě, tak to je tak 6 let zpátky určitě. No. Mně se to líbí, takže to je prostě hrozně jednoduchý, takže já jsem to propagoval. Samozřejmě jako má to své pro a proti. No. Používáme hodně ty technologie od Zendu, což má tu výhodu, že vy můžete kdykoliv komukoliv zavolat. Prostě vždycky ten Zend má poskytnout nějakou podporu. Ta podpora je prostě mezinárodní. Na druhou stranu pro mě je to prostě strašně velký. Já mám rád prostě malý věci, jako by tam nebylo nic zbytečný. A to prostě to pro mě jako rozhodně plní. Na kolika strojích já používám jeden cluster nebo pro každou službu vlastní? No takhle, jako bez služba, která využívá Elasticsearch, jsou jenom tady to produktový API. Počet strojů vám neřeknu a dáme Michala Válu to 100% ví, jejich pět. Jejich pět už tam mě ukazuje. O mikroserem se smáte vlastní Elasticsearch. A když ano, získáme ty dvou Elasticsearch najednou, je to tak, že prostě ten cluster, říkám, to mikroservice, která používá Elasticsearch, jsou jenom ty produkty. V tom clusteru je teda těch 5 serverů a vám jednou ty, kdy se zeptáte. Ono vlastně i knihovna, kterou používáte v PHPčku, ten Elasticsearch klient, který je vyložený od nich, tak ji prostě dáváte do konstruktoru seznam nějakých IP adres, kam se to připojuje a on se prostě někam zrovna připojí. A je věcí Elasticsearch, aby se sám udržoval jako nějakou konzistenci, aby ty nody měly všechny stejné data. Takže tohle. No, SQL databáze teda z produkty na nic nepoužíváte, to používáme. Tam je to samozřejmě úplně to primární věc. Používáme, jak už říkal Jindra, používáme ERP System SAP. A to je prostě jako ten single point of truth, tam je prostě všechno v tom. Takže kdyby se jako podělalo něco na SAPu, tak to je špatný. Takže prostě máme SAP, který ukládá si všechny produkty do Oracle. A my vlastně z toho Oracle si ty produkty vezmeme a indexujeme do toho Elasticsearche. A když potřebujeme něco jako rychlého, nějaký rychlý dotaz někde, tak samozřejmě jako kdykoliv se můžu zeptat do té databáze, ale snažíme se, aby to šlo přes to jedno API. Invalidování ještě řeší Elastic sám. Řeší sám, to není věc ani tak Elastiku, to je věc Lucidu. To by bylo na takový další vysvětlení, ale je to víceméně o tom, že do Lucidu, když vám přijde dokument, tak Lucid se na disku tvoří soubor. Úplně v nějaký výchozím stavu by to bylo, takže Elasticsearch, jsem ani neřekl, Elasticsearch používá pro ukládání Apache Lucid a když tam pošlete jeden soubor, tak Lucid se to uloží na disk. Ve výchozím stavu by si uložil ten jeden dokument víceméně do jednoho souboru, tomu se říká segment. A prostě ve chvíli, když ten Lucid pozná, že ten segment se změnil, tak ho maže. A vytváří prostě jiný segment, takže jako to je také no, to bylo na díle. Co dělá ten logpoč se trochu, když na ten nekliku ani jednou? ne, tam bylo nějaký, já jsem tam měl, že když je to nula, tam bylo nějaký if na to,
Určitě tam je, že to musí být větší než nula. A nebo tam, ne, už nevím, tam nebylo, že to musí být větší než nula, ale tam bylo totiž počet kliků plus 0,015. Bylo to nějaký takový číslo, který prostě zajistí, že to nula nikdy není. Řešili jste nějaké problémy s Elasticem, pokud ano, jaké? No, řešili jsme jich, nebojil jsem tolik, nicméně každý ten problém, který nastane, s ním taky jako kritický, že jo, protože tam prostě jsou ty produkty. Takže byl tam třeba nedávno problém, že ten cluster se nám nějakým způsobem rozdělil, prostě nejenom nebyl konzistý nějaký droudy, měl jiný data než jiný, což teda bylo nějak už pod tou konfigurací, pak to tam Michal spravil, se nám to opakovat nebude. Ale tak to nebylo asi jediný, jako co si pamatuju. Zkoušeli jste výkonové něco jiného, třeba Sphinx. Sphinx jsme dělali předtím, takže... Ale to vám nic neřeknu, já jsem se Sphinxem předtím jako nedělal. To byl takový trošku mrtvý produkt u nás, o který se nikdo moc nestaral, takže... A co se nehodí, nevýhody... No, tak to jsou... A to už si maslou povídám. Používáme ty zahraniční stránky. Používáme, protože ta aplikace je prostě jenom jedna. My nemáme jako pět webů. To je prostě jeden web, jedny prezentry, akorát prostě šablon. Je to jedna aplikace. I celý ten systém je designovaný tím způsobem, že když si řekneme, že chcem přidat nový e-shop, tak se někam přidá řádek do databáze, vytvoří si nový šablony a v tu chvíli můžeme mít nový e-shop, nový zemi. Dá se na to doména a jenom se u produktů řekne, který se tam budou prodávat. Tyhle ty reporty podle ID se mimo biznisově nehodí. Váš to obchod nějak neudělá sám. Neužvažovali jste na tohle třeba Good Data? Tak tady musím... Tak a zrovna tady, to jsem ukazoval ty biznisové reporty, to zrovna v MOLu to nepoužíváme. Ale já tady ty biznis projekty používám na svém nějakém side projektu a tam to kompletně se naklikává biznis. A nikdy mě k tomu nepotřebovali. Naučili se s tou Kibanou a mají tam prostě naklikaný neuvěřitelný věci. Mají tam prostě informace o tom, jestli tam stahuje z meteorologického úsměru, jak říkal odpoledne, vlastně stahuje tam všechny PPCčka, náklady na všechny PPCčka, počet nákupů z meteorologického ústavu, jaký byl počasí a tak dále. A pak jsme schopni prostě vidět, jestli to neovlivnilo, co ovlivňuje prodeje a tak. Což podle mě víceméně dělá Google taky a takhle to je free, no. Jaké jsou možnosti omezení přístupu do Elasticu, například read only. No, to je horší, teďko vyšlo nově, do teďka to víceméně nebylo, teďko vyšlo něco, čemu se říká Elastic Shield. Je to ten projekt, za který se platí, takže pokud to chcete nějakým způsobem omezit, tak musíte platit. Pak je samozřejmě možnost, to, co jsem ukazoval na konci, jestli uděláte nějaký své apíčko, který zpřístupní těm lidem, aby na úrovni toho svýho API se budete řešit, jo, ty... nějaký ATL-ko. Jak se vidíte, nasazení, jak dlouho to trvá, včetně přípravy apky, stačí řádově. Řeknu to tak, že dneska jsem tady dopoledne měl nějaký workshop, který začínal tím, že jsme měli e-shop čistě na té databázi a po třech hodinách toho workshopu, který jsem teda všechno připravoval ještě celý den, jsme ten e-shop dělal napojený kompletně na Elastic, včetně full textu, takže tak. Jak dlouho trvá nasypání dat do Elastic a jak často se to dělá? Držte. Můžu vám tady ukázat. Jo, vidíš, já to teď asi nejsem připojený. Tak tady mám například skript, který vezme nějakých těch 1200 produktů. Tak a to samozřejmě to záleží jako na velikosti těch dat a na struktuře. Tady mám prostě nějaký jednoduchý e-shop, který má prostě 10 vlastností. Jo. Mám tam 1300 produktů. Já to takhle pustím a vyhodíme výjimka. No tak vlastně nebudu jako zkoumat pro výjimka, ale když jsem tady prostě dopoledne pouštěl, tak to trvalo, tak jako asi nevím, 10 vteřin, těch 1300 produktů. Ale například my v MOLu to, tam máme jako půl milionu produktů, že? Tak to by jako trvalo velice dlouho. Děláme to tak, že si vyselektujeme někde, nebo někde vznikne prostě požadavek na to, že nějaký produkt s nějakým IDčkem se má reindexovat do Elasticu.
tahle ta věc, ten požadavek se uloží do rebitingu do fronty a z druhé strany máme prostě výběrčí té fronty, kterých je tolik, aby to bylo dostatečně rychlý. Tak jako těch půl milionů produktů indexuje pošetně nějakých 20 minut, půl hodiny, když to chceme udělat úplně všechno prostě. Což samozřejmě je tendence, aby se to nedělalo. Aby prostě někde v nějaký aplikaci někdo změnil cenu produktů, někdo prostě seritoval produkt a jenom se do té fronty udělal ten jeden produkt. Jaký software se používá na tuto prezentaci? Je to Prezi. Prezi je takováhle věc, která je free. Já ji mám teda koupenou, protože mi to přijde super. Je vlastně, jasně, nemáš tvoje. Dobrý, tak jo. Můžete si to stáhnout na desktop. ZFA se kvůli nějak elegantně než přístupová práva. O tom jsem teďko zrovna mluvil, když se podíváš na ten, můžeš to dát možná, když tam máš ty počítač Elasticsearch za Google Shield. Elasticsearch Shield. No. Je to plugin, který se prostě jednoduše nainstaluje do toho Elastiku, ale jak říkám, pokud ho chcete používat někde v biznesu, tak je to placený. Takže to má normální prostě ACL, umí to SOAP. Teda SOAP, to je LDAP. Tak. Tak já si řeknu. No. My to nepoužívám, já to nevím. Nevím. Jenom potom vím, že to existuje. Jak často do toho Elastiku sypete ty data, jako vzhledem k tomu, že to invaliduje tu cache, tak by nebyla pořád invalidovaná? No, tak to víceméně jako tak, že ona je skoro furt invalidovaná. Prostě rvem to tam furt, ale pořád je to dostatečně rychlý na to, aby nám to nevadilo. No. Takže asi tak, no. Ani upřímně jsem neskoumal vlastně to procento, kolik jakoby nějakých... Docela mě zajímalo, kdybych se podělal třeba, kolik procent se tý cache jako drží třeba za poslední hodinu a kolik mnoho pod mě drží ani vladuje se, nevím. Podívám se na to, docela mě to zajímá. Co? Ne, máme přímo, prostě píšem si vlastní dotazy, píšem prostě normálně SQL. Já teda ani nevím, jak Netelita byl jistě taky podpora Oracle, ale myslím, když jsem to jako zkoušel naposled, tak to bylo dost jako strašný, no. Takže pak nevím. Je to bylo strašný. Jo, jako takhle. V Oracle máte spoustu věcí, no, které se platí používat. Když třeba máte tabulku, kde máte nějaký kategorie na webu, máte tam pasbu přes nějaký parent ID, tak v Oracle prostě napíšete connect by a prostě vám to connect by parent ID a prostě vám to vysvětlí celou strukturu, ještě vám to řekne, co je parent a v jakém to levelu. Jako, to fakt jako Netelite Base neumí, takže takový ty věcí tam spousta. Prostě v Oracle je to jakoby hezký to psaní těch dotazů. Navíc je to tak, že to bych asi zabíhal jako do hloubky, ale to možná nemohli, to je jedno už. Navíc je to tak, že zrovna v tom Oracle se snažíme, když jakýkoliv dotaz, prostě, který pouštíme do Oracle, chceme, aby byl nějakým způsobem optimalizovaný. Takže Oracle pouští dotazy tak, že když chcete něco vyselektovat, tak vlastně ten Oracle vezme ten váš dotaz a řekne si tak, chtěl bych to pustit, jak to udělám. Udělal jsem třeba 5 plánů a vybere ten ideální z nich. A my vlastně každý dotaz, který vyrábíme a pouštíme do databáze, jako proháníme nějakým autotracem, který nám ukáže prostě ten plán a kontroluje, že to je pořádku, protože kdyby nám tam vyjít nějaký dotaz, který by byl prostě špatný a měl by být vysoký tady tu cenu spuštění, tak by nám to pak do databáze mohlo schodit. No. Prostě to databází se pracuje fakt jako databází. Používáte na to jako nějakou opěru klientaci? Jakou to? Nějakou opěru klientaci na to, jak to se používá. Opěru klientaci? To nevím. Je takhle, jako na ty produktivní API. Ne, já jsem se na to řekl, když je nějaká složitější logika třeba na té Oracle databázi, tak aby se to ostatní vývojáři ukázalo vlastně tam složitské data. Nevím o tom, ale je to možný, že tam někdo nic takového má.
Občas tím bojujeme, jakože nás je tam hodně. Teda, je nás hrozně málo, jako pod sebem, nikomu. Já to prostě jako se jako nedělám srandu, prostě fakt je to tak, že podle mě tam máme strašně moc jako zajímavých technologií, že se to nehlasti, jako spousta dalších věcí. Takže ta práce s tomu jako je dobrá, jo? Prostě snažíme se hledat lidi prostě a nejsou, no. Takže to říkám jako vážně, prostě fakt potřebujeme, jako. To je to, co jsi říkal s tím Oraklem? A vůbec jako dokumentace v Oraku je takový. Oni to prostě jako mají, když jsme najvěděli úplně všechno prostě na Google. No. Tak asi, díky.